Tak to bychom měli. Teď je na čase odhalit tvoji tvář. Sundej si masku. Ne. Vzdor do posledního dechu. Nebudeš vňukat jako on. Ty se smrti nebojíš. Asi jako já. My dva máme společné jen to, pane Creedy, že oba brzy zemřeme. A jak by sis to představoval? S rukama kolem vašeho krku. Hovadina. Jak to uděláš? Vše jsme prohlídli. Nemáš nic. Nic než své trapné nože a ty ubohé karate finty. My můžeme střílet. Ne, máte jen kulky a naději, že až je vystřílíte, nebudu vám už vzdorovat. Protože pokud ano, zemřete dřív, než stačíte nabít. To je nesmysl. Zapte ho. Proč to nevzdáš? Ta maska skrývá víc než maso. Tahle maska skrývá ideu, pane Creedy. A ideje ty nelze zastřelit.